Vážení a milí, příjemný a krásný podvečer vám všem. Dnes je mi opravdu velkou ctí, že vás všechny mohu přivítat na dnešním koncertu. Pracovně jsme ho nazvali gratulační a už to tak zůstalo. Možná měl mít název děkovní. Protože jsme se tady sešli převážně žáci pana profesora Goly, jeho přátelé a hrstka těch, kteří chtějí poznat, jak vypadá žijící legenda. A to pan profesor je. A jako první přijdou zahrát dva Petrové, Petr Drahovský a Petr Benda. Thank you.
Vážení a milí, dalším z účinkujících je Petr Maceček, houslista, který, ač už, jak se říká, zcela hotov a za sebou spoustu soutěží a různých koncertních úspěchů, šel k panu profesorovi studovat.
V koncertech teď bývá pauza. Ale tohle není běžný koncert.
A místo pauzy teď proběhne křest. Petr Maciček nejenže je skvělým houslistou, ale svou doktorantskou prací, díky jeho doktorantské práci vznikla kniha Zdeněk Gola a jeho pedagogické mistrovství. Já se umývám, já jsem měl takovou nervu, v sobotu jsem spadl ze schodu a tak jsem se trošičku jako poničil, no, až na to bude dobrý. Dobré. No, když už tady stojím, tak bych chtěl poděkovat taky Alence Čechové, která hodně přispěla k tomu, že se tady tenhle koncert jako skutečně. No a v neposlední řadě na samozřejmě tady taky. Děkujeme hlavně vám, pane profesore. Děkujeme. Já zase chci poděkovat panu profesorovi, že se tu knihu mohl napsat. Protože za prvé, protože pan profesor je a žije, jak žije. Že? A mě na mysl nepřijde nic, žádná jiná věta, než že prostě podle ovoce jejich poznáte je a to ovoce tady vidím, že jo, a myslím si, že je ho hodně a ta kvalita docela dobrá, že jo. A nechtěl, abych to psal, jo, musím požalovat, že jako dlouho jsem ho přemluvil. No a děkuji samozřejmě účinkujícím, kteří přijeli tak z Prahy, aby tady zahrali něco. A oni všichni přijeli, pane profesore, moc rádi a oni by tu nebyli, kdybyste nebyli. Takže ten největší potles patří, pane profesore, vám a děkujem. Jim patří, poděkuji, jsem mladý. Martina Bačová nastoupila k panu profesorovi po studiích v Německu. Také ona je jeho absolventkou. Přijela zdaleka, aby mohla dnes zahrát. Thank you.
dámy a pánové, všechno má jednou svůj konec, i tak krásný večer. Ale my se rozloučíme opět muzikou. Kreutzerovu Beethovenovu sonátu, jeho první větu, zahraje Jiří Vodička za klavírního doprovodu Elišky Novotné, která za jeho studií ho celou dobu doprovázela.
profesore, tak tohle je pro vás.